Ale lidi, vítá vás u hry Die Licht. Tak se jdeme bát. Je to hororová hra nová, tak se jdeme ji podívat. Eš, Maria, pojď. Pavouk. Good, you've arrived. Sarah, focus. We haven't much time at all. They've been busy. They certainly have. Use that machine in your hand to find your way. There's much to see, much to learn. Where am I? It's been some time now. Počkám, ej do keca. The memories contained within these walls are waiting to be found. Sarah, listen to me. You must succeed. Oh no. Ty vole. To je strašně delný. Tu hru. No matter where you go, there you are. Nevím, co tam je. Tuhle hru natočím jenom ukázku zatím. No, možná. Dělám celou, uvidíme. Nahrát ji i do konce. Ale tohle bude jenom ukázka zatím. Kam půjdeme ještě? To nahoře. Koukneme se. Tady to bylo ještě, ne? Co tady? Tady co je? Ježiš, kráva, tady. We are but one thread, woven from the web of life. All things connect, all things are bound. Tak, neškubej, vidím. To je podle mapy, to je doprava. Use the light to find the answers, it will tell you where to look. Ty vole. Bože, nechci to zabít, ne? Ha. To je zase. No on to zahodil, tak kukut. To jsem. Já to chci. Oh my God, no. Ty vole. To je Čína. Co myslíte, bude tam bubák nebo ne? Ha, nějaký. Oči se nejposvítíme. Ty vole, ten to na mě vyskočí, jak neklapne. Ty vole. Ha, stopy. Ten zvuk je brutální. Tady cesta nevede, tak jdeme. Tak jdeme tam, napravo, ještě byla cesta. Ty, ale nevidím, ty, je to tam i buffer, ne? Tak už v prdeli. Normálně. Ty, vole, ty zvuky, jo, to je v prdeli. Sorry. Ty, to brže. Ty vole, no. Tak to mám mazet. Ty vole, už zase. Ne. Šiši. Jaký stopy tady se dělají, ale proč? Ty vole. Ty jo. To je jízda tohle, fakt. Strašidelná jízda. Ježišmarja. Nějaký keci, jdeme dál. Tyjo, tady člověk neví, to není buffer, ne? To je průser. They wither in flame, Sarah. Use it to your advantage. They will not harm you if you do. Hey, what to je?
Pěkný. Ty vole. Ježišmarja. Tak teďka jsem se lek jako prase. Fuj, ty vole, až jsem udělal blbě. Ty krávy. Oh, please God. Kde? Make it stop. Kde seš? Ty vole, ukaž se. Oh. Oh my God. Ty vole. Tak tohle je masakr hra. Horor jak prase. Novinka, jak to je úplně mal hardcore. Novinka tahle hra. Hororová. Ježišmarja. I know there's somebody here. Ne, on to dalo. Ber to. Co to bere? Ne, já to nechci. To tady je, bože. Tolik těch tady je. Vezí. Oh my God. Oh, ty vole, to je větrák, ježiši. Oh, zase to. Oh ne. No, pryč, jdu pryč, ači. Ježiš, co to je zase tady? No, je to po na zemi, ne? No, kde to bylo? No, nic. Jdeme zpátky. Kde to bylo? Taky ne. Is there anybody in there? Ah, ty vole, zase. Kde? Kde seš? Oh, ty vole. Oh my God. Tady se to děje. Need the key. Ukaž se, ne? Nepukecáš. Ty vole. No a jízo, ne? Ha. Kam teď, sakra? No já to nechci. To nemůžu. Please. No please, ale nevím, co mám dělat, ale. Bože, kde jsi? Zvončený, ale proč? Musím to odemknout. Sakra, kam mám jít, jo? Neště. Bych to odemknul. Nějak netuším. Kouka na mapu. No mám černý no, jenže je tam dostat ale. Počkej, tam je zámek, aha. Tak jdem ještě tady někam.
který jsem ještě nebyl. Jo, tady jsem nebyl určitě. A i ty zvuky. Ještě? Ne, tady jsem byl, ale ty zvuky tady nebyly. Ne, nic. Tady se neděje nic zvláštního. Ještě napravo, tam byly zvuky ještě jedny. Sorry. No, taky nejde. Aha. Sakra. Ty, tak to mám odemknout něčím, ale... Nemám co. Oh! Ty vole! A něco je zase. Oh! Do prdele. Ne! Ukaž se! Ty vole. Ta melodie se mi snad líbí, melodie. Oh. Ty vole, tam nejdu. Se bojím. Ne. Ne, no, to přestane, tam melodie. Oh. Ježíš. Přestaň už. Čím dál víc? Zase! Kde? A teď není tady. Ty vole. Ne, půjdeme tam. Ten zámek. Tam je odjel, přestane už. Půjí hlava. A tady něco ještě. Ty vole, kde? Oh my god. Ježíš, to přestane. Oh! Kde seš? Já nevidím. Ty vole, si to vybavne. A, myslím, že nebyl. Zavři ty dveře, ty vole, ona. A, to hajzli. Nikoho nevidím. Ah. Jsem trošku slumit. Kde je muzik? Tady. Ještě. Nevím, proč to půjde hraje. Ah. To bylo? No, já musím najít ten zámek ještě. Prostě si. Kde mám jít? Rovně furt, jo.
Ne, to nejde. Tady. Jsou tu správně? Jo, už to vidím. Anybody there? Oh, ty vole. Zase. Teď to jde otevřít ničím. Nemám čím. To není co, nikdo nic. Ještě nová varání. Jinička, Vika, Ečko, pouze. Ne, nic nevidím. Jinička je co? No to tohle. No, vůbec nevím, jako, jak to otevřít. Tuším. Tady to musí být někde, sakra, ale kde? Máme co nějaký v oku. Jsem na něj podívat. I know there's somebody here. Zde fukecá, no brá, no. To nemusí být někde něco. Když to fukecá, jenská. Ten kruh? A, to vyveze. No a co to mám dělat, jako ještě nic není. Nikde nic. Nevím, netuším. To tady, hele. Na, ký ne. Kuku je taky, to jsem byl taky už. Tomhle. Taky jsem byl. Ty už nebyl nic. Ale víc tam se nic není. Ne, vůbec nevím. Netuším. Tady jsem ještě nebyl, sakra. Máme co ještě něco, tam ještě něco vidím dole. Nevím, to nejde. Počkej, já chci ale to. Jak tam dostat. Anybody there? Ty vole. To se taky zeptá tady, ale proč? To nejde nic. Dělat. Need the key. No, klíč, a kde mám sebrat asi, no. To už mi neřekneš, co? Bubáku. Ty vole. No, zkusíme to ještě někam jít. Sakra. Zase, zvuky. A nic nevidím, ale. Ty zvuky jsou brutální. Hello? Tady píše, Jiníčku. No, ta ruba tohle. Ale to nic není nahozvalo. Co kde ten klíče? Možný. No, nikde nic. No. Ale mám pět papírů ze šesti, aha. Jeden mi chybí. Ale kde je? No. Kde
by mohl být, sakra. Mohl zase blatit se už. Jsem začínal. Nic není, ale už. Ebel taky myslím, ale. Stopy. Že bych měl mít podle stop, nebo co? Aha, počkat. Stopy tady. Už tady jsou takhle. Nějaký deník, a to nejde se brát, ale. Nebo ty stopy tady, ale sakra, no. Tady nejsou. Sakra. No, vyzvěnil se. Ale. Stopy, ale kam vedou? Vždycky zmizí sakra. Mám mít tamhle. Aha. Kde by? A jste tady. Hello? To jistě nic není. Tyjo, tak tohle fakt netuším. Jestli to bude vzít ty dveře další. Is there anybody in there? Ty vole. Ty straší ten hlas. Bože. No, netuším vůbec. No, jestli jsou ty hajzly, no. Hezky. A, ale mám 5 papíru, takže to je 6. A to taky není, ale. Tak nic není vůbec, to je hovno. Tak. No, to začátek. Sakra. Ty vole, ne, oh my god. No a zase se nemotám. Ty na mapě. Tady ten klíč někde musí být, sakra. Anybody there? No, zajde tam, ale. No. Ten klíč je sakra, já nemám. Kde máš klíč? Jo. To je co? Kam je? Tady, co svítí na. Takže nevím, fakt netuším. Tak, já vám děkuju, že jste sledovali tohle video. Je to hodně zajímavý horor. Novej, vyšel 14, vyšel teprv před pár dnama. Dejte like, odběr, sdílejte tohle video všude možně, pod svým Facebooku hlavně. A já se budu těšit na vás u dalšího videa. Možná u tohle hororu, uvidíme. Tak čus.